Tak, je tady pan Odvárka. To jsem si ulevil teďko. Tak dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je světová modelka Karolína Kurková. Dobrý večer, Karolíno, my jsme, dobrý je říct v úvodu, že není to tak dlouho, co jsme spolu fotili a teď jste fotila vy zase sama, že jo, v Česku. No, ale chyběl jste mi. Vy jste dneska přiletěla odpoledne, že? Já jsem teďka přiletěla z Ameriky, ano, z Miami, tam Miami. Prší hodně, tak jo. Takže šťastná, ještě, že jsem to jako stihla. Máte ještě jetlag, ne? Mám jetlag, no. Tam potřebuji. Dáme titulek pro ty, co neumí anglicky, co to je česky. To znamená unavená. Unavená. Ne, tak jako no. držím se. Já už jsem na to tak zvykla. 18 let, člověk si zvykne na ten jet lag lítat z toho jednoho pásma do druhého, jít na televizní show, vypadat dobře, být s lidma. A já to miluji, já tohle jako miluji, mě to dává strašně energie tohleto. Co ty lety? No jako ty ano, lety taky. Člověk, když má děti, tak ty lety mu dávají energie, protože tam nemá telefon, nemá děti, kdo za váma křičí, mami, kde jsi, pomoc mi tohle, a chci tamhle to. No, já jsem zažil několikrát v letadle takovej dětský řev. No, alespoň to není vaše. Ale měli bychom říct, vy jste fotila teď vlastně pro první edici časopisu Vogue, který tady vyjde. Ano. Podíváme se na to. Vlastně můj začátek byl americký Vogue, když mi vlastně bylo 16 let. Nebyla když vám bylo 16, 16 to mě fotil let. Děda, když mě bylo 16. Na zahradě. No to může je možná příští titulní stránka. To je teďka takový trend, takový to naturál, takový to hodně vracet se zpátky, odkud jste. Žádný make-up, rodina. To já dělám celý život. No to byste měl být na další titulní stránce. A malinko by to mohlo snížit prodej. No možná spolu bychom mohli být. No tak tohle je první Vogue a my tady z toho máme nějaký fotky, tak si je můžeme takhle za námi pustit. On je zvláštní v tom, že vy tam vlastně jste, nebo je věnovaná ta vaše fotografická série Olze Havlový, že jo? Ano, což bylo super vlastně zážitek trošku. Takový nezvyklý, ne, v tom? Ano, bylo to něco jiného, když si to vemete, vlastně já jsem v modě 18 let a já, co miluju vlastně o svý branži, co určitě máte vy rád jako herec, je vlastně mít tu výzvu hrát odlišný lidi. Já hraju gaunery. Víte, jako prostě jako mít nějakou tu, vlastně studovat a zajímat se vlastně, kdo ten člověk byl, a jak vlastně, jak se choval, jak se oblíkal. A bylo to strašně jako zajímavý vlastně o té Olze se více dozvít, protože vlastně hodně jsme věděli o panu Havlovi, ale ne tak moc o ní. No tak je to hezký, že to je takovej hold vlastně Olze Havlový, že si to připomene ta veřejnost, nebo že si to lidi vybavějí, tu její existenci, která byla ohromně důležitá. Na druhou stranu, tak jako jak vy se můžete ale připravovat na focení, jako že byste si připravila nějaký obličej speciální nebo co? No tak ne, tak jsem se dívala hodně na její hodně staré fotky, interview, co jsem tak nějak mohla najít, protože to nebylo fakt moc. A co bylo vlastně i zajímavé, vlastně paní Olga neměla 3 prsty. Mm-hmm. Vlastně, takže hodně měla rukavice, hodně ruku dávala za sebou. Tam vlastně takové detaily i jsme prostě brali, že jsme to fakt chtěli udělat co nejblíž jako k její omáži, fakt jak oni, jak byla, jak se chovala, jak se oblíkala. A vlastně byly i momenty, my jsme dělali film, kde jsem jako brečela, když pak mi četli ty dopisy, co psali mezi svou panem Havlem, co si psali, tak jako i jsem brečela, tak jako nevím, si představit mý manžela 8 let ve vězení, a tak jako bylo to takový emocionální, mě to strašně, jsem na to strašně hrdá. Mít československý Vogue, vlastně já jsem začínala ve Vogue, tak mít vlastně i titulku v Československu, vlastně odkud vlastně jsem, kde jsem se narodila, byla to taková úcta a snad se to lidem jako líbí, jako fakt jsme na tom pracovali hrozně tvrdě, ale všichni jsme si to strašně užili, vlastně bylo to strašně jaký emocionální, protože vlastně jsme šli do naší takové té historie. Jo, ale to je taky hezký právě. Tady jsme z Rolling Stones, tady jsem s Mick Jaggerem, koukejte, tady jsem taková cool, to když můj kluk bude větší Tobík, už mu bude teenagerák, bude říkat, wow, mami, ty jsi z Rolling Stones. Říká, váš syn? No, můj syn. Kolik že mu je? Bude mu 9 teďka. Tak Karolíno, my si dáme na počest vašeho příjezdu šampaňský, co tomu řekne. Super. To jako určitě. Se vám bude určitě líbit, ne? Bublinky, no.
bublinky. Nemáte s tím nějaký problém? Není to v Americe zakázaný? No ne, tak jak v televizi v Americe nikdy jsem jako alkohol na televizi neměla, ne, no, ale tak no, jako jsme v Čechách. A co říkáte tomu? Já, no tady se, my tady, jedeme. Tady, my to jedeme, že jo? A my se nemusíme stydit, my tady musíme se zrát. Ne, my jedeme me too, ale na druhou stranu, no. Říkáme tomu to me, Helen. Pozor, ještě musím jako dobrý. Teď, co jsem zaznamenal, že teďko bude Miss Amerika a v Miss Americe jsem se dočet, už se nebude hodnotit, jak je krásná ta uchazečka podle fyziognomické krásy, ale celkově. Ano. Celková krása. Ano. Což je, myslím, jako že důležitý. Jako už končí tahle ta povrchnost, jenom jaký máte tělo, ale že půjde o to, jaký máte vnitřek taky. Tam bude porota, ta vás posoudí a oni tam uvádějí, že to je Amerika 2.0, 2.0, jako druhá generace a že to bude daleko vlastně víc odpovídat tomu, že žena není přece jenom tělo, což všichni dávno víme, ale i ta duše. Co si o tom myslíte? Tak já myslím, že je to důležitý. Já si myslím, že pořádná ženská vlastně není jenom, jak vypadá, ale jako má osobnost, jak se chová, že může vlastně udělat tak nějak všechno. Já to budu tak nějak podle vlastně Karolíno. Svý mamky a sama sebe, tak my jsme jako ty český holky. My prostě se nebojíme uklidit záchod, vyluxovat, pak se jít a myslíte si, že s tímhle třeba byste někde s manželem, podpořit ho. Ona ta soutěž, my si představte, oni rušejí promenádu. Chápete to? Tak to asi jste vysklamaný, ne? No já bych nevěděl, proč bych se na to koukal na nějaký desetkrát odpověst, nebo co? To tady a máme. Promenáda, když holky chodí vlastně. Ale oni mě udělají z mys, mě udělají AZ magazín, nebo co, já se to mám dívat. Tak mluvíme se o kráse. No o kráse, krása tak je samostatný. Já jsem vám něco přivezla. Estetický pojem. Já, protože jako asi o tu krásu hodně jde, tak já jsem přinesla něco z Ameriky, což je jako velký trend a protože vlastně začínáte novou show teďka, to je vlastně, já jsem jako z jedna první hostů, tak abyste vypadal... Jste úplně první host téhle sezóny. Já jsem úplně první host, to si hodně vážím. Ne, host. Host, já jsem řekla... Říkáte hást. Jako jsem první host. Já jsem první hást. Já jsem první hást. Ano, jsem první host. Host. No, host. Vy máte to H tam anglicky. Host. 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 Host to domů, buch to domů. A nebo jako host. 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 Já jsem byl... Ne, tak dobře, tak mi dejte ten dárek. Host. Ukažte, tak co tam máte. Dám dát tady. Je to vlastně maska, je to zlatá maska, co vlastně Kleopatra dávala na obličej, aby byla mladá, aby prostě měla obličej a vlastně pokožku jako miminko. Vy si šáněte si mě, jako mám pokožku. Jako miminko. No, vidíte. Tak vidíte, jak já se o vás ale jakou měla Kleopatra pleť, když to sundali? No, jako asi jako miminko. A počkejte, to je maska, to si mám dát jako na noc? No, to si můžete dát ráno, odpoledne. A co to je? Jaké je to skupenství? Jak myslíte? Jako co to je, tekutina nebo? No to je jako zlatá maska, to je jako prostě maska a v tom máte všechny ty vitamíny, aby vlastně vrátky... No já vím, ale je to jako krém, jo? No to ne, já vám to ukážu, tak já vám to ukážu. Mám to vám na obličej dát. Dobře, tak já se... Ale je to hodně jako bordelovský, protože tady bude všechno mokrý, chudáci, tady Adelka půjde... Pacha na ten gauč, ten je to hodnotnější než já. No na ten gauč, vám to mám dát, vám to dát tady. Jsem, tak počkejte, ten tady to vidíte, musíte ty misky určit, taky budou muset dělat. Jo. Tak jo, počkejte, dejte dolejšek, můžu vám to dát, ten dolejšek. To je takhle. To je dolejšek. No. Jo, to je krásný. No vidíte, jak budete krásný, budete takový trendy, budete takový fakt no jako supermodel. Supermodel. Jsi domů. A vidíte, jak to. Trošku to štípe, no. To štípe to, protože to účinkuje. Já, no, účinkuje. Teď vás to hezky bude, hezky vás to bude. Já vím, tak, abych pak nešel k doktorovi. Abyste byl napnutý, takový úplně bez vrázky. Tak a takhle, jak dlouho se to používá, prodává? Byste mi neřekla, že to zkušení série tohletej.
To jsou skorej nějaký masky. To skorej, jo. Čili se mi stáhnou očka taky. Takže jako moc research na to nemáme, no. Tak vy jste takový můj testovač, jako já jsem. Jo, tak... takhle. Tak... Jste hodná, že jste mi to řekla jako příště. No ale tak vy si myslíte, že to perspektivu má tyhle ty mis, že to bude jako lepší? Já si myslím, kdybych tam byla trošku tak nějak já, tak to člověk cítí. Ano, problém je s těma miskama, teďka s těma soutěžema. Ono to je všechno takový natrénovaný. Mi přijde, že ty vlastně lidi nejsou vlastně natural, nejsou svý. Ale když ten člověk... Já nevím, někdy to... Já to pocítím, když mi někdo řekne něco fakt... Když to myslí a myslí to tak nějak ze srdce a jako fakt upřímně, než jenom jako když to má nadiktovaný, no já úplně miluju ten krásný svět a nikdo by si neměl obližovat. To je, jako, určitě tomu nevěřím, jako jo. Já se nesměju, abych si to nepotrhal. Záleží, jak to ten člověk, jak to ta holka řekne, no. No to máte asi pravdu, jede to teda živě, jako tam, to cítí. Začínám být nervózní, co bude pod tím. Už vám to jde, a už asi je často sumne, už vám to jde jako trošku dolů. Jde mi to jako dolů, jo? No, už to jako už nedrží. Jako ksicht mi jede dolů, jo? Už to všechny vitamíny jsou jako ve vaší pokožce, jo, takže jo. Se to může sundat. No, teď jde o to, jestli to vůbec půjde dolů. Je to takový wow. Jako... No, wow. Wow. Tady to dejte, tady to ne. No to nebudem dávat už nikomu, ne? No ne, tak jo. Když tady možná by se někdo našel, to by to ještě jako malinko. A teď se můžu osušit takhle? To ono to pálí malinko. Krása je trošku krása jako bolí, stojí, no. Že? Něco stojí, no. Bože, co já všechno musím pro tu televizi, jako. Máte to těžký. Mám to těžký, no. Ale, no tak teďko tady vyjde vok. To je pokrok, že jo, to je novinka. Ano, to je super. A co ještě z vašich časopisů by to tak mohlo být? Ono už byste dělala do všech světových, že jo. Ale jak ono to vypadá teď s těma časopisama? Oni už taky všechny nejsou, co? Ano, už jich moc tak jako lidi nekupují časopisy, nebo když jenom fakt ty zajímavý, nebo tak, takový ty umělecký, něco jako vlastně ten náš český vok, československý vok vlastně už je skoro vyprodaný. Vlastně hnedka vyšel a za dva dny už byl skoro všude vyprodaný. Jo. Což je jako, myslím, je super, tak jsem na to taky pyšná, že jsem no, součástí to toho vlastně čísla na ten tým, což je super. Na tom tvrdě všichni pracovali a druhé číslo vyjde taky teďka hnedka brzo. A no vlastně a z těch jiných, teďka tak... to bude všechno internet, všechno to bude digitálně. Já vím, no. Takže teďka vlastně můžeme udělat cover, když máte telefon, vyfotíme se spolu a zítra můžeme být na titulní stránce, že jo? Že uděláme cover, jo. Umíte selfiečko? Umím, ale mám kraťoučkou ručičku, takže... Takhle na sebe. Oni to nevím, ani nevím, my bychom spolu mohli udělat obal na National Geographic. Karolina Kurková! Můžu se vás zeptat? Můžete, no. Jakou značku slipů používáte? Mám se jí podívat? Nebo nám to můžete ukázat? Ukázat? No, já to mám zajímalo, všechno jestli je to oblečení Beckham, bandy. Jestli je to Calvin Klein, nebo jestli je to Tommy Hilfiger, nebo jestli což to jsou Tommy? Hilfiger. Nebo jestli to jsou... Tommy Hilfiger? Hilfiger. Můžeš mi říct, jak bych si ho šel koupit tady? No, máte Tommy Hilfiger? Potřeboval bych spotky Tommy Hilfiger. A ona řekne, ty jsi kretén. Spodky mám každopádně krátký. Těsný nebo volný? Jak kdy. A stará se o to Ivanka. Já jenom řvu, kde jsou. A novinka hnusná je, že mi je teď občas krade syn.
ale jinak já mám všechno bandy. A i spodňáry mě kryjou mýho bandy. Karolina Kurková!